jsem Maky a vítám vás se další Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme opět Obi od Aeris, takže děkujem. A máme tady oceánské Venmaky Obi a máme tady mořský, nebo do stylu mořských pan. Jo, to jsem ti zapomněla říct, nepadej dolů. Já jsem chtěl se pát kouknout, jestli můžu plavat a ono prd prostě proletíš pro všim. Tady na ten kámen můžeš a pak... Ne. A Mia Zoe mi tady škrábe do stěny, jo, chápete to? Nebo jako tady, co mám před počítačem. Vše malá slečna se nažrala, tak má teďka na hru srát. A kecám, hrát si, jo. Tady morský pany. Jinak bude jít tenhle ten takovýhle náhleďák, děkuji, však za náhleďák. Mega dobrý, Venda to hned použije. Máme tady i jiné oči a dostali jsme i kalhoty, což je cool. Ale musím říct, že i ten ocas vypadá cool, ten se mi mega líbí. A zase máš jinou postavičku. To mega měníš, ale všechny jsou tím moc hezký. Možná si udělala special postavu právě na tuhle tu... No pokaždý tam má jinou postavu. Ne. Sakra. Vážně si spadnu už u tohohleto. Jo. Jinak, co to může být? Jo, to budou takový ty kytky pod tím mořem, nebo pod mořem, chápeme se, v moři spíše. Já nevím, jak se jmenujou, jo, ale... Nebo aspoň korály? Tak, no, tohle to jsou spíše korály, ale tohle to ne. To... Korál je, že jo, ten jakoby jak... Budeme říkat tomu jako útes, nebo něco takového. Ale pak ty rostliny na tom korálu, proto se jmenuje korál. No dobře, no. Chápeme se. Máme tady, to ti nepovím. Máme tady checkpoint, jako truhličku s chlapadlem. To je hustý, mě by hrozně zajímalo, jak se tyhle ty custom checkpointy dělají. Ty magro, nevím, ale je to mega cool. Mega cool, ale tohle vypadá taky mega cool, jak nejste zvyklí na takovou tu šedivou nebo černou podlahu a červený cosi, z čeho se nesmíte dotknout, jak je tady něco jinýho. Skvělý. Máme vodní podlahu vlastně. Ano, máme tady vodní podlahu. Chápete to Zoe? Mia tam asi pochoduje a Zoe tady furt dělá nějaký kraviny pod mýma nohama, tak se snažím do ní trošku kopat, jo, abych jí to rozptýlila. Klasifikovala. No, spíš je rozptýlila, aby spíš si hrála s mýma nohama, než aby mi tady začala škrábat do stěny. Jasně, když se tak vezme, tak tohle je udělaný celý do nohy teďka mě kouše do nohy. Do modrý barvy vlastně, ano. Co tam máš pak dál? Já právě čekám na tebe, protože tady je potom vyber si správnou chaluhu nebo něco takového. Okej. Okay. Proč je to tak dlouhý a úzký? Ne, já jsem na začátku. Dáme reset charakter a doufám, že se spawnu na tom, kde mám být. Ty vole, tak tohle bude na dlouho chvíli. Dobrý. Máme tady obětního, hočky, to není vyber si správnou, nebo jo, možná jo, že musíš vždycky vylézt nahoru. Jo. OK, tak jaká? Tak to bude tady ta. Schválně, vylezu nahoru po chaluze a neumřu. Je to druhá, takže vlastně umřeš až na konci v podstatě, ano. V podstatě, no. Teďko vyber ty, schválně. Ano, mám správnou. Hej, jak to? A teďka jdem do té prostřední, která ještě nebyla. A umřeš. Ne, byla to správná chaluha. Hele, ty zmetku. Byla to správná chaluha. Lezli jste někdy po chaluze? Já třeba nemám ráda. Jestli to je moře nebo rybník, to je jedno. Když někde plavete, pomalu tam nevidíte nebo vidíte, to je jedno. A najednou se vás dotkne něco u těch nohou. To může být ryba, nebo nějaká kytka nebo něco. Ty krása. Hlavně v rybníkách, to nejčastěji tam nevidíte, že jo? To není zrovna průzračný, jako ta voda. Nechutný, když se vás to úplně obmotá okolo té nohy. Takže to nemám ráda. Já chápu, že Venda to nezná, ale já to nesnáším. Já to nesnáším. Ale moc to taky ani nesnáš. Abyste no tak chápali, maximálně. No, abyste chápali, Venda zrovna není takový ten adept na koupání v rybníkách, v jezeře nebo vůbec jako v řece. Já právě nemám rád to, jak je to špinavý, prostě nevím. No, jak to nevidíš říct? Na spod, prostě kam jdeš, nic prostě, jo. Ty, nemám to rád. Je trošku víc rozmazlený, to chlapec. Ale prdla, prostě ale nemám to rád. Ale jako, ono mu nic jako nezbývá, víte. Já jsem taková, že spíš jako vždycky jsem byla na ty rybníky, než na ty moře. Co si budeme, ne každý jezdí furt k moři a musí se to změnit. Já, ne. Jo, mám v plánu. On to ještě neví, jo, ale mám v plánu, že si hezky uděláme někdy výlet hezky na Hradíško, kousek od Kolína a hezky se budeme cachtat v rybníku. Kam mám teďka skákat? Musíš to vyzkoumat. Dobrý, já jsem právě neviděla tu přede mnou, tu jsem totiž neviděla, kam se skákal, tak jsem už pak jako viděla, naštěstí díky bohu.
Ne! Víš, co bych nechtěla? A pohoda. Umřít, ale tohle není až tak těžký, tam to bylo mnohem, mnohem horší. Aha, tady máme, jak to říct, takový ty trosky z těch lodí, když vám to třeba, kde to vidíte, tak jsou Piráti z Karibiku. Nějakou let tam roztřískají a pak tam vám tam prostě plavou tyhle ty zbytkáče z té lodě. Byl tady Kraken. Byl tady Kraken, ano. Jezus, to je roztomilý, tahle lodička. Jo, přes ní. Jo, ty jsi propadla. Já jsem tam nedoskočila, okej. Okay. To bylo jako... dobrý, už jsem tam doskočila. Je tam dokonce i potopená loď, protože je obrácená. Teďka jsem to viděla. Měla těsně. A tady na šutýrek, ano. Mám vyskočit nahoru? Ne, nebudem skákat nahoru. A tady, ano. A mám to! A tam jsou dokonce i pirátský lodě, budem tomu říct, tady jsou nějaký divný holky, máme po nich skákat, jo, asi jo. To má být asi duchové, nebo něco takového, jako s těma loděma. No jasně. Co si budem, lodi jsou celkem takový praktický, nebo ne praktický, na filmy, dobře dělaný na ty duchy, jo. Takže vůbec se jako nedivím. A, ticho. Jedou kolem nás lidi, co umřeli. Napište mi do komentářů, z jakého filmu tohle to je. Jo, no to by mě taky celkem zajímalo, jestli to někdo bude vědět. BTV, ten film jsem už řekla. Já tam nemůžu? BTV? Jak to, že tam nemůžeš? No nejde to. A jo, tak máme skákat přes ně? Nevím, asi. Jo, no, jo, vypadá tady, to na to. Tady je jako udělaná cesta. Cool, ale tohle je mega dobrý nápad, že jsi to do tohohle toho jakože dala. Ale jakože zajímavé, že prostě vlastně nemůžeme přes tu celou loď, no nevadí. No, aby si prostě to prošel. Teď jdou proti nám Piráti! Aha. Tady bych možná řekla, že Iris má ráda tento styl filmu. Neříkám, mega dobrý. Jsem zvědavá na ten teďka, co má vlastně, co mají točit. Myslím si, že asi tak dobrý nebude, ale chápeme se, vždycky na to koukám jenom kvůli jednomu člověku a ne kvůli tomu příběhu. Ten už tam ani nebude. No. Ano. Děláte si srandu, první Piráti a teď Kraken? Ježiši. Cool. Je teda škoda, že není větší. Já tam ani nedoskočím na tu krabici, jo? Takže já jsem umřela. Jednoduchý, ježišmarja. Je tady chobotnička. Mě by vlastně ve skutečnosti zajímalo, nevím, jestli jste se někdy o to zajímali, ježišmarja. Nesmím zapadnout do toho barelu. Zajímalo, já jsem se celkem často koukala, nevím, já jsem nějakou dobu, kdy jsem koukala na takový dokumenty ohledně takových věcí, různý mýty a vybraceli je a tak, jo. Tak tam zrovna byl právě jeden díl ohledně Krakena, jak to vlastně vznikalo, nebo jak si asi myslí, že to vzniklo. Nejdřív tomu dávají v dnešní době, že to byla určitě nějaká přesně takováhle velká chobotnice nebo krakatice nebo tak, jenže výsledku, co znáte pohádky v podstatě a fotografie, ne fotografie, obrázky, tak prostě to nemělo prostě ani význam, že to nebylo ono. Takže by mě zajímalo, jestli opravdu Kraken někdy takovýhle žil, který vlastně potápil ty lodě, anebo se to byla bája. Ale já věřím tomu... já tomu věřím, že něco takového bylo. Co si budem, v té vodě může žít úplně cokoliv, ale ještě to nevíme. Mám tady donate. Jak jako, že tady někdy dalo 40, to jako mám překonat, jako fakt? Asi budeš muset. Jinak tady máme krásný ostrůvek, window, můžeme se tady hezky natáhnout a opalovat se. Ano. A nebo tancovat! To co? Okej, okay, Vinda jeho taneček jako vždycky. Máme tady krásný palmečky, škoda, že tady ještě nejsou třeba nějaký... nějaký sakra, kokosy. Kokosy, to by bylo cool. Kokosy, okej. Okay. No nic, já si myslím, že tady se to mali ukončit. Děkuji, Iris, vy si to zkuste zhrát, budete to mít v popisku videjka. A já se budu těšit určitě na další takovýhle ovíčko s takovýhle tématikou. A vy mi napište do komentářů, na co jsme se ptali a uvidíme se u dalšího videjka. Takže krásný den a čus. Čus.